98. Velice dobré zvíře. Nutrie a chovatelství nutrií se nám může z jistého úhlu pohledu jevit jako podobně výrazný příznak normalizace, normalizační éry, jako jsou C-čka nebo Škoda 100 a poté Škoda 105 a 120. I to chovatelství nutrií vlastně zapadá do takového toho socialistického konceptu udělej si sám. Především pro tu sféru, řekněme konce 70. začátku 80. let, se nám ta nutrie začíná pojit i s těmi kulturními fenomény, jako je nástup punku. A vlastně i ten punk a nutrie jako punkové zvíře je podobný právě v tom aspektu udělej si sám a překonávej ty svízele a všechny tyhle ty aspekty. I v tom určitém jakoby hyzdění, nebo v tom vzít něco ošklivého a prezentovat to jako něco krásného. Tak jako si ten punker propichuje dutinu ústní nebo nos, nebo alespoň propichuje kůži na svém oděvu. Na jedné straně navazuje na tradici chovatelství, ale zároveň výrazně překračuje. Navazuje na chování králíků, holubů a dalších, ale ten dodatečný symbolický rozměr je rozměr exotismu, zvládnutí toho jihoamerického zvířete a zároveň zvířete, které je skutečně hlodavcem a divokým hlodavcem. Čili je tam ten aspekt skutečně boje s tou přírodou, který vytváří ten rozdíl proti tomu roztomilému králíkovi. Ta nutrie fungovala tehdy jako to reprezentativní exotické zvířátko, čili vám vytvářela takový ten statut toho podivína, který tohleto dokáže zvládnout. Čili fungovala podobně, jako v dnešní době už fungují mnohem exotičtější zvířata typu tygrů nebo krokodýlů, kdy ten statut toho výlučného jedince, který zvládá tuhletu divokou přírodu, se dnes realizuje skrz tady tohleto, čili normalizační nutrie je jakýmsi ekvivalentem toho dnešního krokodýla, který je tak oblíbený u některých našich podnikatelů a dnes už i politických elit. A zase ten výrazný exotismus toho, že jím něco cizího, zvláštního, něco, co jiní nemají, kdy to maso té nutrie vlastně mohlo hrát podobnou roli jako exotické ovoce nedostatkové. Pro tu nutrii je podstatné to, že musí být ochraňována před zimou. Je to přeci jen zvířátko, které spatří víc do té sféry subtropické a ten náš klimat mu úplně nevyhovuje, stejně tak jako ten náš typ stravy. Čili i tady tenhle ten aspekt vlastně takové té komunity těch, kteří vědí a sdílejí tohleto vědomí, což pochopitelně mělo i určitý politický osten, jo? Že je to jiný typ znalostí a vědění, než je ta oficiální ideologie. Ta naše civilizace, zdá se, funguje na takovém tom principu, že čím krušnější časy nastávají v té oblasti té velké politické historie, tak tím víc se ta historie každodennosti stahuje právě k tomu dělat si své věci, stáhnout se dovnitř a na tom minimalizovaném prostoru si nějakým způsobem pohrávat. Čili aspekt toho chovatelství spočívá i právě v tom nejen rozvíjet ten chov, patřičně krmit a starat se, ale být i tím pánem nad životem, ale i smrtí toho zvířátka. Rozhodovat o tom, že teď zabijeme tady tyhle ty, nebo teď už toho mám dost a vymítím celý svůj chov. Většinou tahle ta rozhodnutí zase plynou z těch širších okolností, ale jsou to rozhodnutí moje vlastní, kdy já se stávám jakoby tím tvůrcem osudu těchto nebohých zvířat a tím pádem, jakmile se rozhodnu, tak ten daný chov mohu pozabíjet během krátké chvíle.